Pokud jste již někdy psali obsáhlejší dokument, určitě víte, že jeho součástí není jen text a viditelné znaky, ale spousta speciálních, takzvaných bílých znaků, které jsou v textu přítomny, ale nejsou tisknutelné a v základním nastavení Microsoft Word nejsou viditelné. Jedná se například o tabulátory, nezalomitelné mezery nebo zalomení řádku a odstavce. Pro pohodlnější práci je proto nutné prostředí textového editoru upravit, a to tak, že zapneme zobrazování buněk v tabulkách, které pokud nemají definované ohraničení, nejsou viditelné. Ku příkladu titulní stránka obsahuje takovou tabulku a protože se v ní nachází kurzor, v pásu s kartami se aktivovaly speciální nástroje pro práci s tabulkami. Na kartě rozložení tak můžeme zapnout zobrazování mřížky. To, co nyní vidíme, přitom není ohraničení, tedy linky, které by byly vidět v tisku, slouží pouze pro orientaci při práci. Další skryté znaky zviditelníme z karty domů a příslušného tlačítka, které je umístěno ve skupině odstavec. Po jeho stisknutí se v textu objeví formátovací znaky, které opět slouží pro orientaci při psaní a zejména pro rozlišení bílých znaků, které sice vypadají obdobně, ale v tisku se chovají odlišně. Posledním užitečným panelem, který je dobré mít zapnutý, je panel se styly. Zapíná se malým tlačítkem v rohu ve skupině Styly na kartě domů. Ve videu se nový panel se seznamem použitých a dostupných stylů objevil při pravém okraji. Pokud se po zapnutí sám nepřipne k okraji, ale objeví se plovoucí okno, lze jej snadno připnout k jednomu z okrajů uchopením a tažením. Hlavní používané styly jsou dostupné i z karty domů, ale počet zobrazených stylů je omezený rozměrem okna a na menších monitorech nemusí být vidět vůbec. Proto je lepší zapnout panel se styly, které jsou definovány v šabloně. Vlastnímu používání stylů, jejich definici a změnám je opět věnován zvláštní videomanuál. Název práce a níže také jméno autora jsou vloženy jako formulářové pole. To poznáme snadno podle šedého podbarvení textu. Poklepáním na toto pole se objeví okno, kde v kolonce Výchozí text vepíšeme název práce. Název by měl přitom vystihovat obsah práce a neměl by být delší než 2 řádky. Po vyplnění názvu pokračujeme tlačítkem OK a obdobně doplníme jméno autora včetně titulu, pokud již nějaký má. Opět potvrdíme OK a pokračujeme na výběr typu kvalifikační práce. Toto formulářové pole se mírně liší, protože se nejedná o doplnění textu, ale o výběr z nabízených variant. Vybereme tedy tu odpovídající té naší a opět pokračujeme tlačítkem OK. Posledním prvkem je rok odevzdání, respektive obhajoby kvalifikační práce. Obdobně jako u názvu a jména doplníme odpovídající text. Na titulní straně se nachází také logo fakulty, do kterého není nutné zasahovat, protože to je definováno vlastní šablonou, kterou jste si stáhli a která by měla odpovídat vaší fakultě. Za titulní stranou následuje dvojice stránek, na kterých je uvedeno naskenované zadání. Slouží tedy pro vložení obrázku nebo skenu oficiálního zadání vaší práce. V originální práci svázané v tvrdých deskách pak budou tyto stránky vypuštěny a na jejich místo vložíte originální zadání. Obdobně je tomu u dalších 2 stránek, které nesou text naskenované prohlášení. Opět zde vložíte obrázky, které budou součástí jak kroužkové vazby, tak do systému nahraného PDF souboru. Do originálu práce svázaného v deskách pak vložíte originál podepsaného prohlášení. Dále v textu následuje stránka s abstrakty v českém a anglickém jazyce, včetně klíčových slov. Obojí se zpravidla tvoří až po sepsání vlastního textu. Účelem abstraktu přitom je čtenáře ve zkratce seznámit s tím, co se v práci může dočíst, případně k jakým závěrům se dospělo. Informace v anglické variantě by měly obsahově i rozsahem odpovídat českému abstraktu.
Následuje stránka s prostorem pro poděkování či motto a prohlášení. Na v pořadí 8. straně je prostor pro obsah. Problematice obsahu a číslovaných nadpisů je věnován vlastní videomanuál. Automaticky generovaný obsah má také přidanou hodnotu rychlého pohybu v textu. Najetím myši a klepnutím při stisknutém tlačítku Ctrl se chová jako hypertextový odkaz. Za obsahem následuje vlastní text práce, který, jak jinak, začíná úvodem. Úvod by měl být krátký, 1 až 2 stránky, které ale nejsou opakováním abstraktu. Úvod nemá funkci seznámení s obsahem práce, s informacemi v ní uvedenými, ale má čtenáře navnadit a uvést, tedy přimět jej, aby si práci přečetl. Úvod by měl mít strukturu takovou, že z nějakého obecně známého prostoru poukáže na tu jeho část, které se hodlá autor věnovat, a měl by také nastínit jak motivaci autora, tak smysluplnost jeho výběru. Za stránkou s úvodem se nachází první ze 2 stran, které rozdělují práci na teoretický text a pak samotný popis a rozbor experimentu. Bakalářské práce, pro kterou je tato demonstrace tvořena, jsou v převážné většině literární rešerže, tedy práce teoretické, bez experimentální části, a proto tuto tabulku vymažeme. Pokud je v tabulce umístěn kurzor, dojde v pásu karet k zobrazení těch, které obsahují specifické funkce pro práci s tabulkou. Na kartě rozložení se pak nachází tlačítko pro mazání, které lze provést v rámci jedné buňky, sloupce nebo řádku a nebo celé tabulky, jako v tomto případě. Toto opakujeme dále v textu pro odstranění nadpisu praktické části. Text v odstraněných tabulkách byl formátován styly část a část-číslice, které tak nejsou potřeba a je vhodné je odstranit pomocí rozbalovací nabídky v seznamu stylů. Při pohledu na automatický obsah si můžeme ověřit, že nadpisy teoretické a praktické části již zmizely a jsou zde pouze nadpisy 1., 2. a 3. úrovně. Opět stisknutím tlačítka Ctrl a kliknutím levé myši přejdeme přímo na zvolený nadpis. V tomto případě na závěr, který se nachází před bibliografií a seznamy. Účelem závěru je stručně, tedy v rámci ideálně méně než 1 stránky, shrnout hlavní zjištění popsaná v práci. Pokud je práce experimentální, měl by obsahovat hlavní výsledek, pokud je práce rešeržní, má závěr podobu spíše shrnutí nalezených poznatků, jejich kritické zhodnocení. Za vlastním textem následují seznamy, kdy první z nich je seznam použité literatury, kterému je věnován vlastní videomanuál. Následuje seznam použitých symbolů a zkratek, kde by měly být uvedeny všechny symboly a zkratky používané v textu. Jejich řazení by mělo být abecední. V seznamu se zpravidla neuvádějí názvy řeckých písmen, pokud nemají význam fyzikální veličiny. U fyzikálních veličin je také vhodné uvést základní jednotku. Další stránky jsou vyčleněny pro automatické seznamy obrázků a tabulek. Obě problematiky mají vyčleněny vlastní videomanuál. Na začátku práce, pokud tato neobsahuje ani jeden obrázek či tabulku, hlásí automatické pole chybu. Posledním seznamem je seznam příloh, které mohou být přiloženy. Pokud vaše práce přílohy nemá, tuto stránku lze vypustit. Přílohy jako takové jsou potom řazeny za tento seznam na konci práce. Přílohou mohou být zejména rozměrné tabulky, které by v textu rušily a byly nepřehledné, případně velké obrázky, jako mapy, schémata a nebo další text, který je pro čtenáře užitečný, ale v práci by představoval odbočení od hlavního tématu. To mohou být typicky matematická odvození, vývojové diagramy výpočetních programů a podobně.